ten tyran dokáže dokonce občas být i roztomilý. A zeptám se, je podle vás opravdu takový tyran, nebo musí plnit, aby se nedospadl ten režim, tu svoji roli, která je tam jako zavedená, to znamená být zlý, tvrdý, krutý a tak dále, anebo je to v jádru pohodový chlapík? Co si myslíte? Víte, tohleto je velmi, velmi složitá psychologická otázka. A potom ale nezapomínáme opravdu i na tu přívětivou tvář vůči severokorejskému lidu. To je ta starost třeba většinou třeba takový vládce přichází třeba do nějaké továrny a přichází třeba do nějakého výrobního závodu na čokoládu. A teď tam jde a ochutná tu čokoládu a říká, a to musí náš severokorejský lid jíst. Takovou hroznou čokoládu. Musíte se zlepšit. V Rusku by to znamenalo, že by vyhodili ředitele a vyráběli dál stejnou čokoládu. Vypadl, myslíte? A v Severní Koreji to znamená, že popraví ředitele a vyrábí dál stejnou čokoládu. Celý tento díl podcastu Jména a osudy najdete na Hero Hero.